Ahoj, tady Verča Berkovi na kole. Tak, dneškem začíná naše třetí letošní cyklodovolená. Tentokrát jsme se vydali směr Dánsko. Dneska jsme vyrazili časně ráno. Ve 4:45 jsme vstávali, potom 6 od babičky a 6:30 nám je vlak do Prahy, kde jsme si hodinku a půl počkali. Nebyla to taková hrůza, protože jsme tam měli s sebou i babičku, která nám pomohla. Nakoupili jsme si aspoň nějaký pití na cestu a snídani. Pak už nás čekala jenom krásných 7 hodin ve vlaku. Naštěstí byly to aspoň na 2 hodiny usnu, takže to dalo přežít. A už jsme byli moc rádi, když jsme vystoupili. Máme tím teda krásný počasí, takže jsme se zastavili tady pěkně na pláži, aby si děti poblbly. Děti se okamžitě svlíkly a mazaly do vody, jsou to malí otužilci. A teď už nás čeká jenom pár kilometrů ke kempu. Jo, kluci se koupou v podstatě ochotně, ale to potřeba, protože Olík se vyválil celý v písku. Jo. Studilo ho to. Vojto, půjdeš taky? A uděláš pápa? Co? Ne. Tak, malej člen vás nepozdraví, tak vás pozdraví aspoň velký člen. Tak a večer dáme pár fotek, pravda, není jich moc. Tak, snad nás budete zase sledovat a zatím se mějte krásně, jako my.